Po kolejích novojičínské lokální dráhy supěl vlak. Jako závoj se za soupravou vznášel kouř z komína parní lokomotivy. Kola soustředěně ukrajovala pražec po pražci z jednotlivých metrů na trati, která se zařezávala do polí Ušenova. V obvyklé půlhodině zastaví na nádraží v Novém Jičíně. Cestující z vagónů 2. a 3. třídy vystoupí a rozejdou se za svými záležitostmi. A z nákladního vagónu připojeného na konci soupravy společnými silami nádražní zřízenci a najatí místní nádeníci vyloží na nástupiště náklad. Několik velkých dřevěných beden, adresovaných ctěnému pánovi Augustu Hyklovi, kloboučníkovi z Nového Jičína. Cesta byla téměř u konce. Je to tady tak jiné, pomyslel si tenkrát. Ze snu ho probudil povědomý zvuk. Vlastně řada zvuků v povědomém pořadí. Nejprve hlasy pod okny, srdečný smích při radostném vítání, cinkot klíčů v objevném svazku, rachot toho největšího v zámku a pak rychlé přivření dveří. V rytmu zazní zvláštní pípavé tóny, celým domem co si zakvičí a naplno se otevřenými dveřmi spolu s cupitáním několika nohou vedere čerstvý vzduch, vonící ranní rosou a posekanou trávou a sluncem opřeným do kůry prastarých stromů v parku před vchodem. Prožene se po schodišti, prolétne chodbami a pokoji, zarachotí ve steřelých dřevěných roletách a starý dům se opět nadechne. Už jsou tady zase. Dnes je jich víc než posledně. Jdeme-li kolem krásného domu, zve nás jeho vzhled samovolně k prohlídce a museli bychom se nacházet ve stavu velmi politováníhodné apatie, kdyby se nám v tom okamžiku nevplížil pocit radosti z krásného a úcta k tvůrci téhož. Ozval se pod schody ženský hlas. Slepé oči mžourají, ale nevidí. Blíží se kroky, po kachlích na chodbě. Už jsou v místnosti. Trouchnivějící parkety vržou, stoupá z nich prach, víří se a krouží a pomalu mu usedá na hlavě, hřívě mezi ušima. A tady byla jídelna. Ve stylu německé renesance s rozměry 11 metrů na délku a 6,5 metru na šířku. Osvětlena 2 okny a skleněnými dveřmi vedoucími na terasu. Strop rozdělený silnými trámy na 3 stejná pole je z větší části vyveden z tmavého mořeného dřeva s částečným zlacením. Osvětlení místnosti bylo zajištěno 2 víceramennými plynovými lustry. Pokračoval hlas. Každé z polí zdobí malby Eduarda Feita, Intarsie a Sprüche, tak to nevím, co je, že by šprušle? Společný smích a další vrzání parket. Obdivují obrazy na stropě. Všichni je vždycky obdivují. Už tenkrát, když ještě byl mladý, čerstvě vyřezaný, vonící včelím voskem a černým pivem, kterými ho ušetřila přičinlivá sluštička. Ženský hlas pokračuje, popisuje jednotlivé místnosti a jejich zařízení. Občas se zarazí a větu poupraví. Podle všeho překládá z němčiny. Zaslechl šustění papíru při obracení stránek. Hlasy a kroky se vzdalují. Slyší je hlouběji v domě, na schodech do patra, pod kroví i dole ve sklepě. Komentovaná prohlídka skončila, skupina se rozdělí a jednotlivě se trousí po místnostech. Ta maluje, ten se jen prochází, několik jich fotografuje. Chystají nějakou výstavu, mluvili o tom i při dřívějších návštěvách. Ne, tady ne, kvůli bezpečnosti. Parkety na zemi jsou rozlámané, ve výklenku bují plíseň, dole ve sklepě jsou odkryté rozvody vody. Někdo by se mohl zranit. Je to tady teď tak jiné. Po několika hodinách odešli a on zase osaměl. Prach se pomalu usadil na podlaze, rámech oken a okenicích po jejich stranách. Dům stichl. Myš občas zašramotila za obložením nebo přeběhla po desce starého příborníku.
Zpovzdálí šuměla projíždějící auta na cestě před domem a parkem. Nehybný poklid, tísnivý až k zalknutí. Možná tím dusnem chystá se bouřka. V dáli už zahřmělo. Jak jen to říkala? Jdeme-li kolem krásného domu? Povědomá slova. Ano, stejně to psali tenkrát v novinách. Gehen wir an einem schönen Hause vorüber, so ladet dessen Äußeres uns unwillkürlich zur Beschauung ein, und wir müssten uns in einem Zustande sehr bedauerlicher Apathie befinden, wenn uns nicht im Augenblicke des Vorübergehens ein Gefühl der Freude am Schönen und der Achtung vor dem Schöpfer desselben beschliche. Ten článek pak předčítali v přilehlém salonu. Pokoušel si vzpomenout, jak vlastně tenkrát vypadal. Opět zahřmělo a spustil se prudký déšť. Těžké velké kapky na uvolněných parapetech přehlušily všechny vnější zvuky a ukolébaly ho ke spánku. A pak ho náhle oslepilo světlo. Sundali z něj přehoz, ve kterém byl zabalený v bedně, aby se nepoškodil při přepravě na dráze. A on se poprvé rozhlédl po místnosti. Je to tady tak jiné než ve vídeňské dílně mistra Irmlera. Tam se lvíček zrodil pod ostřím řezbářských nožů a dlát. Malá lví hlavička na ozdobné liště na horní části příborníku, s jemně vypracovaným čenichem a drobounkýma ušima v husté hřívě. Bylo jich víc, na příborníku po 2 malých a 6 velkých lvích hlavách v dolní části. Naproti sobě u stěny mezi 2 okny zahlédl další známé struhlářské dílny. 2 stolky se zrcadly, také se lvími hlavami, na ozdobné liště pod deskou stolu. Vše mořeno v tmavém dubu, jako táflování na stěnách. Příborník, který lvíček zdobil, stál u stěny naproti oknům mezi 2 dveřmi do chodby. Z jídelny pak ještě vedly doleva široké křídlové dveře z výplní z vzorovaného skla do herny, zatímco doprava se přes stejné dveře vcházelo právě do salonu. Salon, co do velikosti jen o něco málo menší než jídelna, měl bohatě zdobený kazetový strop ze štuku, jeho žloubí, konzole a rozety byly částečně zlacené, s výplněmi vymalovanými půvabnými ornamenty opět malířem Fajtem. Světle žluté, zlatem se třpitící tapety byly lemovány světle modrými sametovými obrubami a zlatými lištami. Dveře a okna byla tónována v barvách tapet a částečně zlacena. Mezi okny byly opět umístěny konzolové stolky se zrcadly sahajícími až ke stropu, které odrážely světlo a pokoj byl o to jasnější. Naproti stál krb z černého mramoru s podobným zrcadlem. Herna nalevo od jídelny, zdobená rovněž barevně malovaným štukovým stropem, byla zařízena jednodušeji. Za to sousedící pracovna připomínala malou šperkovnici. Její strop, navrhnutý ve stylu 15. století, s impozantními římsami a konzolami a bohatými sádrovými ozdobami, doplnilo tmavé, zlatě tkané sametové čalounění. Kromě těchto reprezentačních pokojů byly v nadpřízemí ještě menší prostory pro služebnictvo a kuchyně. Vlastní obytné místnosti byly v prvním patře. Vážení hosté do něj kráčeli po zdobeném hlavním schodišti, služebnictvo a členové rodiny využívali to boční, které vedlo i do suterénu a do podkroví. Obytných a hostinských pokojů měl dům více, než se při pohledu zvnějšku mohlo zdát. Všechny byly prostorné, vzdušné a světlé. Vzhledem ke každodennímu užívání byly tyto místnosti zařízeny sice vkusně, přesto jednodušeji a pohodlněji než dolní nádherné sály. S výjimkou hudebního salonu, pokoje s výklenkem s výhledem na sousední vilu. Strop s jemnými římsami a sádrovými ozdobami v duchu italské renesance s lehce stříbřenými detaily
byl doplněn světlými modrými tapetami s černými postříbřenými rámy. V prvním patře se nacházela kromě jednotlivých obytných pokojů také velmi pohodlně zařízená koupelna. Její vybavení a kamna byla napojena na vodovodní potrubí, vedoucí přímo až na půdu. Na výšině za domy byl nalezen silný pramen s křišťálově čistou vodou a díky jeho vyvýšené poloze bylo možné přirozeným tlakem dovést rozvody vodu až do podkroví k pěkným vytapetovaným pokojům určeným pro hosty a služebnictvo. Byl z nich nádherný výhled do okolí. Stejná péče jako nadzemním podlažím byla věnována také sklepním prostorám, především obrovskému vinnému sklepu s klášterními kletbami a zamřížovanými okny. Podlaha byla dlážděna malými žebrovanými dlaždičkami z Čajkeho cihelny a v jednom ze sklepů byla umístěna také soustava teplovzdušného topení pro hlavní schodiště, slavnostní pokoje v nadpřízemí a vícero místností v prvním patře. Ve snu opět bloumal po místnostech, prohlížel si je očima dalších lvích hlav na nábytku, těch malinkých kovových na zábradlí na vrcholu schodiště u dveří do podkroví, nebo velkých na fasádě, kolem okýnek na věžích obou domů. Teprve přednedávnem založili před vilami okrasné záhony, v zadní části parku za domy se ještě pracovalo na zhotoveních cestiček. Čenichal. Celými doušky vdechoval ten starodávný vzduch plný vzpomínek. Na omamné růže, kvetoucí lípy, na pach zvířat od hospodářských budov a od dobytčího trhu nahoře na kopci nad vilami u cesty na Kojetín. Na štiplavý kouř továrního komína a dalších komínů v okolí. Rozhlédl se očima věžních lvích hlav. Naproti přes cestu si to kolem Dianiných lázní rázovala babka s nůší směrem na Bludovice, zřejmě z trhu na Městském náměstí. Minula povoz bednáře, naložený velkými sudy, který mířil do Hercova pivovaru vedle lázní. Po chvíli jej následovala banda kluků z domků podél Venkovské ulice, podle všeho byli na loupežné výpravě v některém ze sadů v okolí. Kolem vrátnice u příjezdové cesty k vilám přijížděl další vůz s nábytkem, šatstvem, zařízením kuchyně. Neměl to daleko, jen přejel cestu od starší vily přímo u továrny. Slunce měkce osvětlovalo protější žilinský les, nedaleký kostelní zvon odbíjel celou a lvíčka zaplavil pocit nevýslovného smutku a stesku. Náhle se celý obraz ponořil do tmy. V zámku zarachutil klíč, ten největší. Ozvala se řada pípavých tónů, zakvičení a domovní dveře se otevřely. Tak dnes naposled, řekl známý ženský hlas někde mezi dveřmi. Naposledy? Takže už nepřijdou? Zase bude sám? Kroky na parketách se blížily a zastavily se těsně před ním. A pak ucítil pohlazení. Teplé prsty lidské ruky na své hřívě. Přejížděli mu po uších a čistili prachem zaslepené oči. Překvapeně zamrkal a pohlédl do usmívající se tváře před sebou. Ahoj, řekla. A on pocítil naději.